Problémy s nehty mohou signalizovat dlouhodobý nedostatek určitých živin v těle. Co na lámavé a třepící se nehty? Užitečné rady, jak je zpevnit. Není pochyb o tom, že ruce jsou vizitkou každého člověka. Už při prvním kontaktu a podání rukou vidíme, jak o sebe člověk dbá a jaký život vede. Vzhled rukou je ovlivněn zejména stavem nehtů a jejich okolí. Okousané a lámavé nehty dobrý dojem nezanechávají. Možná budete překvapeni, co všechno může stav vašich nehtů ovlivnit. Důležité je poznamenat, že genetika má jen malý vliv. Špatný stav nehtů může poukazovat i na zdravotní problém. Proto pokud pozorujete měkké, třepící se nebo lámavé nehty či různé vady na nich, doporučujeme zpozornět. Není to jen věc estetiky. Problémy s nehty mohou signalizovat dlouhodobý nedostatek určitých živin v těle. Takový stav může také vzniknout hormonálními změnami, případně změnami v těle, které jsou spojeny s věkem. Dobrou zprávou je, že máme možnost mnohé z toho ovlivnit. Přinášíme vám tipy, jak zpevnit nehty a zlepšit tak jejich vzhled a zdraví. Z čeho jsou nehty tvořené? Primární složkou nehtů, podobně jako u vlasů, je dobře známý protein keratin. Nehty obsahují několik vrstev keratinu. Zajímavý je fakt, že jde o mrtvé buňky nahuštěné na sebe a jak nehet roste, nové buňky vytlačují z nehtového lůžka ty starší. Anatomii nehtu tvoří nehtová ploténka, nehtový matrix, to je místo, odkud nehet vyrůstá, nehtové lůžko pod matrixem. Okolí nehtu tvoří kutikula, kůžička. U kořene nehtu se nachází lunula, což je světlejší poloměsíčitá část. Čím větší je pevnost keratinu, tím lépe jeho buňky drží u sebe a nehet je silnější. Zdraví nehtů závisí primárně na tom, zda mají živé buňky uvnitř kůže, z nichž nehet roste, dostatek živin. Do těla přitom živiny dodáváme my a v případě, že má tělo zvýšené nároky na vitamíny a minerály, například při různých chorobách, je jejich příjem ještě důležitější. Co potřebují nehty, aby byly pevné a nelámaly se? V první řadě platí, že při zdravé životosprávě budou i nehty růst lépe a lépe se udržovat. Kromě toho je samozřejmě rozhodující návyk o ně pravidelně pečovat. Při klasickém ošetření nehtů a vůbec i rukou bychom měli dbát například na krémování nebo mazání rukou a nehtů. Předejdeme tak vysoušení a praskání kůže jak na rukou, tak i na kůži kolem nehtů. Je to opatření proti tvorbě záděrů i prasklin, a to hlavně v zimním období. Nejlepší je takovou péči si osvojit jako denní rituál. Nehty pilujeme jedním směrem, abychom nespustili proces štěpení nehtů. Doporučuje Anita Nob, podologička a odborná pedikérka z Nob & Nob Medical Centrum v Bratislavě. Z hlediska vnitřní výživy platí, že pokud má tělo dostatek živin, budou nehty růst rychleji a budou silnější, pevnější a méně se lámat. O jaké živiny jde? Primárně mají na dobrý stav a také na růst nehtů vliv vitamíny a minerály. Velkou roli hrají například vitamíny skupiny B, nejvíce snad biotin, vitamín B7. Dále jsou to vitamíny C a E a minerály železo, hořčík a zinek. Pozitivně také působí dostatečná konzumace omega-3 mastných kyselin. Důležitým zdrojem keratinu jsou bílkoviny. Proto by měla být strava nutričně vyvážená s dostatkem bílkovin, ze kterých se pak keratin může tvořit. Doporučuje se proto, aby bílkoviny tvořily alespoň 10 až 35% z denního příjmu kalorií. Kolagen je nejdůležitější bílkovinou, která živiny nehtům dodává a je tak doslova potravou pro nehtové lůžko. Tvoří až 80% naší kůže a jejím prostřednictvím dodává živiny i nehtům. Proto pokud máte třepící se nehty a hledáte, co na lámavé nehty, doplnit si kolagen je výborný nápad.
Určité množství kolagenu přijímáme i v potravinách bohatých na bílkoviny, ale tělo ho z jídla nedokáže získat dostatek. Řešením jsou kolagenové doplňky stravy, které vám mohou pomoci doplnit kolagen a tak přispět k lepšímu stavu nehtů. Ušetřete při nákupu Inka kolagenu. Nakupte nyní o 140 korun výhodněji přes e-shop. Získáte dopravu zdarma a také dárek. Balení vitamínu C pro lepší vstřebávání. Zadejte v e-shopu kód podcast a objednejte. O pozitivních účincích kolagenu ve formě doplňku stravy již bylo provedeno mnoho studií, kde se sledoval vliv několika měsíčního užívání bioaktivního kolagenu u různých skupin lidí. Byly pozorovány účinky na pleť, vliv na pohybové ústrojí a nechybí ani studie o jeho vlivu na růst a pevnost nehtů. Jedna z nich ukázala, že růst nehtů se u skupiny žen při 24-týdenním příjmu 2,5 gramu kolagenu denně zrychlil o 12,5% a lámavost nehtů se snížila až o více než 40%. Správné množství kolagenu má vliv na kvalitu kostí a chrupavek. Ovlivňuje i kvalitu vlasů, nehtů, zubů a ovlivňuje i kvalitu pokožky, která je díky kolagenu a elastinu, zejména v mládí, pevná, pružná a zvlhčená. Biologický význam kolagenu je proto velký, říká paní doktorka Tumová z katedry farmakologie a toxikologie Farmaceutické fakulty UK v Bratislavě v autorském odborném materiálu publikovaném v odborném časopise Medicus News. Při výběru kolagenových doplňků doporučujeme zaměřit se na jejich kvalitu. Není lhostejné, jaký doplněk stravy přijímáte. Vaše tělo ho musí dostat ve správné formě, aby s ním dokázalo dále pracovat. Specifika kvalitního kolagenu jsou šetrný způsob výroby. Kolagen by měl být bioaktivní, tedy v živé formě se zachovanou strukturou helixu. Kolagenovou molekulu totiž tělo nedokáže přijmout v celku, proto se musí štěpit na jednotlivé peptidy, které pak snadno proniknou do krve. Nejšetrnějším způsobem takové výroby je hydrolýza. Měl by být z kvalitních zdrojů. Vysokou kvalitu a účinnost má potvrzenou mořský kolagen, vyráběný z vedlejších produktů ryb. Měl by být neochucený, bez jakýchkoliv přísad, ve formě prášku. Je prokázáno, že kolagen se do těla nejlépe vstřebává rozpuštěný ve vodě. Všechna tato kritéria splňuje prémiový, třísložkový Inka kolagen v prášku, který má již dlouholetou pověst kvality a účinnosti. Svědčí o tom velké množství recenzí od spokojených zákazníků. Mnozí z nich sdělují své příběhy, ve kterých popisují viditelné zlepšení stavu nehtů. Měkké nehty, lámavé nehty. Co prozrazují o vašem zdraví? Pokud si nejste jisti, jestli máte ve vašem těle dostatek kolagenu, otestujte se. Dobrým ukazatelem bývá mimo jiné právě stav nehtů. Pomocí našeho testu snadno zjistíte, zda potřebujete kolagen doplnit, protože jako jedna z nejpodstatnějších bílkovin v těle se může jeho nedostatek projevit i v podobě měkkých, křehkých a lámavých nehtů. Jaké nemoci mají vliv na špatný stav nehtů? Pokud máte dlouhodobě podezření na zdravotní problém, doporučujeme situaci řešit s lékaři. Lámavé nehty mohou být příznakem například problémů se štítnou žlázou, takzvané hypotyreózy. Onychomykóza je zase infekční plísňové onemocnění, které postihuje jak nehty na rukou, tak i na nohou. Rovněž jiná kožní onemocnění mohou mít vliv na nehty. Příkladem je psoriáza nebo onemocnění zvané lichen planus. Na nehty mohou mít vliv i hormonální změny, nejčastěji v těhotenství a po dobu kojení. Během těchto životních fází se maminky zcela běžně setkávají s nežádoucím úkazem. Nehty jsou slabší, rostou pomaleji. Jde o dočasný stav, dokud se hormony nedostanou do normálu. Co na měkké a lámavé nehty? Co tedy konkrétně dělat a jak začít, když máte lámavé nehty? Držte se těchto bodů. Hlavní výživa na nehty.
dostatek vitamínů a minerálů. Většinu z nich získáváme z dostatečně hodnotné a vyvážené stravy, ale někdy mohou přesto chybět. Proto pomáhá užívat vitamíny na nehty i výživové doplňky. Jak konkrétně pomáhají vitamíny a minerály zlepšit stav nehtů? Vitamín C, C-čko, si naše tělo nedokáže ukládat do zásoby. Proto je rozhodně nutné doplňovat ho každý den. Navíc podporuje tvorbu kolagenu, takže kolagen a C-čko tvoří nerozlučnou dvojici. Při nedostatku C-čka jsou nehty křehčí a snadno se lámou. Doporučená dávka C-čka denně je u mužů 90 mg a u žen 75 mg, ale v různých životních situacích, zejména během nemoci či stresového období, si tělo žádá mnohem víc. Biotin, vitamín B7. Podporuje růst zdravých buněk a metabolismus aminokyselin, které tvoří proteiny nezbytné pro růst nehtů. Podle několika výzkumů pomáhá zpevnit nehty a snižuje lámavost nehtů. Železo, základ červených krvinek, přináší kyslík ke každičké buňce našeho těla, včetně buněk v nehtech. Proto při nedostatku železa pozorujete na nehtech různé vady a nedokonalosti. Hořčík, stejně odpovědný za syntézu bílkovin, jakož i za stovky dalších procesů v těle. Nedostatek hořčíku se může na nehtech projevovat v podobě drobných svislých hřebenů na těle nehtu. Zinek, zodpovědný za růst a dělení buněk. Doplnění zinku podporuje tvorbu buněk v nehtech a tím pádem i růst nehtů. Omega-3 mastné kyseliny. Třepící se nehty bývají i důsledkem nedostatečné hydratace. Doplňky s omega-3 mastnými kyselinami, například rybí olej, se starají o doplnění hydratace a pružnost nehtů, díky čemuž mají nehty zdravý lesklý vzhled. Přesvědčili jsme vás? Pak začněte s péčí o své nehty už dnes. Užívejte alespoň 3 měsíce Inka kolagen a pocítíte jeho pozitivní účinky nejen na svých nehtech, ale doslova na vlastní kůži. Pomáhá maminkám na mateřské i vytíženým manažerům, profesionálním i rekreačním sportovcům. Zkvalitňuje život seniorům. Je zde pro všechny milovníky přírody a jejich věrných společníků. Inka kolagen je pro všechny, kteří chtějí mít zdravé klouby, krásné vlasy, nehty a pokožku. Pravidelně pomáhá přes 200 000 spokojeným zákazníkům. Inka kolagen.